Ovšem, tady, tady. Ta prdel pozná středověk! Já tě dostanu! Co se to posralo? Přivejte se v gejce! Zhebni, ty pitomá kobro, zhebni! Pokud mi šofér tak dlouho stojí, to byste na frontě byli už desetkrát vratou vzhůru! Pierdole! Co to děláš? Aaaaaaah! Rovnou do frňáku! V čem je kurva problém, vole? Já... Pierdole! Hurra! Hurra! Urobil jsem bod! Vůbec žádný problém, vole.
já tě dostanu! Co se to posralo? Přivítal jsem Gatesa!